PVA Expo Praha letos hostíš 25. ročník veletrhu 4ARCH. Na něm nalezneme i společnost Schneider Electric, která se zabývá vším, na co si vzpomenete, co se týká elektroniky. Ovšem na tomto veletrhu pánové, kteří jsou vedle mě ve studiu, budou představovat především vypínače. Takže vás vítám, dobrý den. Jsou to pánové Januš Břiško, dobrý den. Dobrý den. A pan inženýr Robert Čemčík, dobrý den. Dobrý den. Pánové, prozraďte mi, co se tedy od vás návštěvníci letošního veletrhu dozvědí v oblasti vypínačů. Je vůbec ještě něco nového, co se můžou dozvědět? Tak novinek je určitě plno. My budeme vlastně na letošním 4ARCHu představovat nové řady vypínačů a zásuvek. Chceme ukázat širokou barevnou nabídku, kterou máme ve vypínačích a zásuvkách. Není to všechno jenom o barvách, je to i třeba o materiálech. Máme různé materiály, které nejsou až takové standardní, například přírodní materiály jako sklo, kov, kůže nebo dokonce kámen. Prosím. Taková nabídka ve vypínačích a zásuvkách existuje. Takže když si někdo bude stavět barák, který chce, aby vypadal jako u Flintstoneu, tak můžete dodat vypínače. Jsme schopni dodat i tyhle rámečky z vypínačí, přesně tak. Není to, vlastně nebudeme ukazovat jenom vypínače a zásuvky, ale naše společnost se zabývá i řešením pro inteligentní domy. To znamená, bude tam na ukázku inteligentní elektroinstalace. Pánové, já mám s vypínačema takovou zkušenost hlavně z malování, protože už jsem maloval několik místností a vždycky to odnesli, kromě koberců, byť přetažených nějakým igelitem, právě vypínače. Existuje nějaká možnost dneska nebo nějaká výhoda, jak tomu zabránit a předejít třeba právě při malování znečištění těch vypínačů? To je naše velká výhoda právě u řady Unika, která má modulární systém, to znamená, že má vyměnitelné rámečky. Tu výměnu rámečku zvládne úplně každý na místě, nepotřebuje k tomu žádný nástroj, prostě přijde k tomu vypínači a rámeček jednoduše vycvakne, zvládne to i laik, třeba žena, dokonce i dítě. A to právě, to jsem se chtěl zeptat, jestli tam nehrozí nebezpečí, že dítě si odmontuje a začne si tam hrát s elektrikou. Naštěstí nehrozí, protože když vlastně vycvaknete ten rámeček, tak ten vnitřek zůstává, je to zamontované v krabici s kovovým rámečkem a klapku tam vlastně stále máte namontovanou. To znamená, že ten vypínač stále funguje a nehrozí, že byste se dostal dovnitř. Jo? Tím pádem můžete vlastně třeba valečky nebo štětko přemalovat celou stěnu, můžete částečně přejít i ten kovový rámeček a vypínač pak nacvaknete zpátky ten krycí rámeček a čistý, zůstane čistý. Kromě toho můžete i vlastně si vyměnit design toho krycího rámečku, protože když jste vymaloval na jinou barvu, takže vyměníte tu barvu toho krycího rámečku jednoduše. Ne vždycky je stěna bílá. Tak, tak. A navíc naše barevné vypínače stojí stejně jak ty bílé. Jo, to znamená, takže nepřiplácíte za barvu? Většinou třeba u aut, když je nějaká typická barva a vy ho chcete v jiné, tak byste teda měl připlatit, takže u vás je to v ceně. Nemusíte, přesně tak. Pokud si zvolíte luxusnější krycí rámeček, tak samozřejmě připlatíte, ale když zvolíte v tom samém designu třeba Funice Colors, tak ten rámeček stojí úplně stejně jak ten bílý. Tak tady je třeba ukázka právě těch luxusnějších materiálů. Tady vidíte břidlici. Je to opravdu přírodní kámen, celkem je speciálně upravený, ať tam nezůstávají na něm otisky prstů a podobně. Je tady varianta i skla, kůže a podobně. Těch variant je právě hodně. Můžete to mít takže ve více nasobných rámečcích, které vlastně jednotlivé přístroje dáte pak vedle sebe. A to designuje moc pěkně. A rovnou i se zrcadlem, takže člověk třeba si na sebe rozsvítí, hned na sebe vidí. Výhoda je to, že vlastně tady tenhle vnitřek, tu klapku, takže vždycky máte stejnou a ten rámeček právě kdykoliv můžete se mi jednoduše odsvaknout a nacvaknout na tu zeď. Takže takový Lego vlastně, taková skládačka. Modulární systém je to vlastně takový. Většina klientů momentálně používá bílej vypínač. Samozřejmě i výhoda je v tom, že my si můžeme do toho domu nainstalovat ten základ vypínače, který funguje, už můžeme svítit, můžeme vypínat, zapínat. A pak se teprve rozhodnou, jakou barvu mu dodáme podle toho. Si na poslední chvíli se rozmyslíme, že oranžová teda ne, ale bude to fialová ta stěna. Přesně tak. To znamená, že vlastně, jak jsme se bavili, je to jednoduchý a tímhle s tím přicvaknutím máme vypínač hotový. Kromě toho, že se rozhodneme už na začátku nebo i postupně, tak můžeme měnit tenhle ten jednoduchý distanční rámeček, který z toho vypínače vlastně jednoduchým způsobem udělá i hned jiný vypínač, jinak designově. Taková malá prkotinka, jak to úplně změní design? Budu mít chlapecký pokoj, dám modrý, budu mít dívčí pokoj, dám červený.
Takže samozřejmě těch kombinací je mnoho, které můžu využít, ale samozřejmě i z toho relativně jednoduššího vypínače můžu přejít k vypínači třeba s atraktivnějším. A ten vypínač je úplně jiný. Přizpůsobím ho třeba s dlažbě obkladu v nějakém takovém designu. Koupelně, vyměním dlaždičky, nemusím měnit. Přesně tak. A stejným způsobem můžu přejít k trošku zajímavějšímu tvaru. Aha, že to ještě... designu. Jo. A takže takhle můžu mít základ hotovej a přizpůsobovat si pouze ty barvy. Samozřejmě můžu pak přejít i k luxusnějším řadám se dřevem nebo kovový, takže i tahle ta varianta je možná. Takže to je jedna z novinek. A chystáte ještě nějaké další pro návštěvníky, pro letošní veletrh? Máme tam ukázku nové řady vypínačů zásuvek, kompletně nová řada, kterou jsme letos uvedli na trh. Je to řada, která je velmi cenově výhodná. To neznamená, že je nějak ošizená, ale má opravdu velmi zajímavé ceny. Je to ale základní řada, to znamená, je pouze v barevné variantě bílé a krémové, takže budou v barevných variantách. Ale co máme zatím ohlasy z trhu, tak ta řada na to, kolik stojí, tak vypadá daleko luxusněji a vypadá daleko lépe. Takže za málo peněz hodně muziky. Přesně tak. To už dneska se málo kde vidí. No, je to řada, která se jmenuje Asfora. Já jsem běžný spotřebitel, takže já znám ty klasické bílé. Občas jsem někde v nějakém obchodu samozřejmě zahlíd i trošku jinou barvu, ale řekněte mi, jaké jsou jakoby výhody, nebo dá se nějak specifikovat napřání, třeba velikost vypínačů? Můžeme, samozřejmě, jak jste říkal, velikost, tak máme jeden z největších vypínačů na světě a to je Jumbo. Takže příznačný název. Ano, takže ten je zajímavý v tom, že opravdu, když bych to chtěl s nadsázkou říct, tak můžete vypnout bačkorou, že hodíte večer. A na to je potřeba dělat nějaká větší díra ve zdi? Nebo ne, je to ne, standardní? Je to vlastně standardní krabice, akorát, že ten vypínač má větší plochu a je přizpůsobený tomu. A kromě takových specialitek chceme tomu zákazníkovi i přinést nějaké benefity nebo výhody, které kromě toho, že máme ty výrobky připravené pro vás a rádi vám je ukážeme, tak máme i různé nástroje k tomu, aby si to ten zákazník vyzkoušel, třeba i si pohrál s nějakýma barvama přímo na té jeho stěně nebo v tom jeho interiéru, zdali mu to sedí, takže si vlastně může u nás vyzvednout barevný vzorník a v té velikosti těch vypínačů a s tím vlastně si k té stěně přiřadit tu správnou barvu. A kromě toho máme momentálně nové webové stránky www.vypínac.cz. To bylo ještě volné, tahle doména? Tu už máme dlouho. A tak to tady bude zakopaný pes. Takže tu už máme dlouho, ale my jsme se rozhodli vlastně teďkom v září odstartovat nový web, který je přizpůsobený i novým technologiím, aby ten zákazník měl ten komfort jak v tabletech, tak v chytrých telefonech. Mě teda zaujaly ty vypínače z kamene. To si jako ještě nedokážu moc představit, ale věřím, že to je zajímavé. Přijdu se k vám na stánek podívat, pánové. Děkujeme, určitě. Tak vážení přátelé, pokud chcete si zdesignovat i vypínače, tak máte jedinečnou možnost tady u stánku firmy Schneider Electric najít to správné řešení. Děkuju, pánové. Děkujeme. Děkujeme.